Ondro, dostali jsme do redakce Život v Česku CZ informace o tom, že Hanka prodává svůj říčanský barák, a to v hodnotě 21 milionů 900, jak jsme našli. Je to pravda? Já, no tak jestli jste to našli, no tak asi to musí být pravda. A můžeš nám prozradit důvod prodeje? Ale asi se chce posunout jako dál, že jo, v tom životě a některé věci nechat za sebou, jako to je aspoň můj osobní názor, takže asi tak bych to viděl, jakože, aby se mohla posunout dál, no. V tom životě zase jako odpíchnout se a jet dál zase od něčeho, no.